Hned jako první se podíváme na video, které natočila skupinka kamarádů, kteří se procházeli uprostřed noci po jednom nejmenovaném městě. V jednu chvíli, kdy se procházeli okolo řeky, která tudy protéká, uslyšeli z jedné díry ve zdi dost zvláštní zvuky, jako kdyby tam někdo a nebo něco bylo. Už jen díky tomu, že dle autora měli trochu připito, tak se rozhodli, že půjdou zjistit původ tohoto zvuku a vydají se do tohoto otvoru, který vede neznámo kam. Společně se zapnutou kamerou dokázali natočit něco, co dokázalo vyděsit i mě. Doporučuji sledovat celé video. Ke konci jsme mohli vidět, jak na prvního ze skupinky vyběhne tato malá postava, která se pohybuje dost divným, ale rychlým pohybem, který by se nedal přirovnat ani k člověku. Bohužel video tímto i skončilo. Díky tomu tedy nevíme, co se opravdu stalo. Pokud ale mohu posoudit, tak musím říct, že tohle video nebylo s největší pravděpodobností nijak upraveno. Otázka je teď ta, co to vůbec bylo. Jako další se podíváme na video, které bylo natočené v Mexiku. Konkrétně se jedná o zábavní park, který musel být uzavřen z důvodu jednoho nespecifikovaného neštěstí, při kterém na jedné z atrakcí umřelo několik lidí. Od té doby je park naprosto pustý a nyní spíše láká průzkumníky než děti. Díky tomu, že hodně věcí je tam původních, tak se tam nejčastěji naráží na dost děsivé staré figuríny, které jsou všude po parku. Jedna z nich ale je trošičku jiná. Jedná se konkrétně o figurínu Sněhurky, která má být posedlá. Důkaz o tom taky dokážou nahrát kamarádi, kteří se do parku vydali uprostřed noci, kdy tam vůbec nikdo nebyl. Tedy to si alespoň mysleli. Aguanta, espérate ahí. No te muevas. No mames, no te muevas. No te muevas ahí. Güey. ¿Velador? Ese no es el velador, güey. Güey, no es el velador. No. No, aguanta. Deja enfoque. Deja que mi cámara enfoque bien. Deja que mi cámara enfoque bien, güey. Ese no es el velador. No digas perras mamadas, güey. Cosas. No. Güey, ¿fue aquí?
No digas mamadas, güey. Buenas, velador. No mames, no mames. Esta madre no pudo haber salido, está con reja. Está con reja, güey. No digas mamadas, güey. No digas mamadas, Joe. Miren. No digas mamadas, güey. Hned ze začátku jsme mohli vidět tuhle postavu, která vypadá, jako kdyby měla žluté šaty a pohybuje se ke zdi. I sám autor je o tom prvně přesvědčen, že se jedná o nějakého člověka. Jakmile se ale zatím rozeběhne, tak zjistí, že ve skutečnosti tam nikdo nebyl. Až po chvíli narazí na zmíněnou figurínu Sněhurky, která odpovídá tomu, co viděl. Mohlo se stát, že tato figurína oživla a sledovala autora? Co si myslíte? Nyní se podíváme na sérii videí od autora, který se, dle jeho slov, potýká s velmi aktivním duchem, který se nachází u něj doma, kde bydlí se svým synem z rozvedeného manželství. Videí bude trochu víc, ale určitě doporučuji sledovat až do konce, protože to bude stát rozhodně za to. Vše to začalo dost podobně, jako u ostatních lidí se stejným problémem. Často autor slyšel zvuky podobně, jako kdyby tam někdo chodil, a nebo se věci pohybovaly. Tyto jevy dokázal dokonce i natočit. If there's anybody here, can you make a sound? Let me know that I'm not... Hello? So somebody's hammering the door down. And it's been like this for about 2 minutes. But there is absolutely nobody there. Hello? Tohle by se dalo považovat jako dost kvalitní důkazy o nadpřirozenu. Jenže tímhle to neskončilo. Autor si začal pomalu všímat, že se i jeho syn začíná chovat dost divně. Vše to začalo tím, kdy jeho syn seděl na zemi a kreslil si na tabuli. V ten okamžik ale uslyšel, že se tam s někým baví. Elliot, what are you doing? Oh, that's cool. What's that? What's that in the corner? The man's hanging. Oh, why have you drawn that? Because the man is hanging up there. Oh, really? Yeah. What does he do? He annoys me at night. Why? Because he does this. Oh, really? To, že si evidentně s někým povídal, byla jen vedlejší věc. To nejzajímavější přišlo v okamžik, kdy si autor všiml, co jeho syn nakreslil. Vidíme tam tohoto muže, který je dle jeho syna pověšený přímo v rohu jeho pokoje. Autor to prvně nebere moc vážně, po chvíli se tam ale naschvál ještě vrátí, aby zjistil, co se opravdu děje. Elliot, what are you doing? Oh, really? Yeah. Right. He's crying, and I keep saying stop it. Is he crying? Yeah. So this is the photo of the hanging man he's seen in the corner of his room. I'm going to ask him to draw it again when I've rubbed it completely off. Elliot, can you draw the hanging man for me like you did before? What if I don't let him? What if you can sleep in my room? Is that okay? Yeah. Right, so what's these on his face? Tears. What's this? Straight. Oh, okay. Does he cry quite a lot? Yeah, because he's got a fever up there and he's up there. Okay. In the corner.
Okay, thank you. But he annoys me at the moment because he keeps saying he always bangs and he just... Okay. Jak jsme viděli, tak si tohle pravděpodobně dítě nevymyslí. Máme zde ještě jedno poslední video. Díky tomu, že autor už ví, že tohle všechno není náhoda, tak se rozhodl, že nastaví do pokoje syna kameru, která bude vše natáčet i přes noc. Právě jednou v noci kamera natočila něco, z čeho jde mraz po zádech. V okamžik, kdy je syn už vyděšený, můžeme vidět, že ho něco zatáhne, aby šel ven z postele. V ten okamžik slyšíme, jak jde pravděpodobně pryč z pokoje. Tímto video i skončilo. My si ale můžeme být 100% jistí, že takový pohyb nemohl udělat dítě samo. S tímhle vším je dost evidentní, že této entitě jde především o dítě autora. Je možné, že předtím, než se tam nastěhovali, se někdo v místnosti, kde má teď syn pokoj, někdo opravdu oběsil? Po menší přestávce se podíváme na další video od tohoto ruského youtubera jménem Tim Morozov. Ten se šel opět podívat do dalšího strašidelného domu, ve kterém dokáže natočit pár dost zajímavých okamžiků. Сейчас есть возможность ее взять, но это словно какая-то ловушка. Черт возьми.
Jako vždy dokázal Tim natočit dost zajímavé video. Pokud by se jednalo o reálné nadpřirozené jevy, dokázali byste tam přespat alespoň jednu noc? A jako poslední se podíváme na video z trochu netradičního prostředí. Autor tohoto videa se vydal na exkurzi do jedné jeskyně. Video nemělo být prvotně nijak strašidelné či děsivé. Jakmile se ale vydali dovnitř, všiml si autor něčeho dost zvláštního, co ještě nikdy neviděl. It's a ghost. Jesus, what is that? Do you see that? Oh my God. It's climbing up the wall. I'm not kidding you. It's a ghost. Oh my God. It must be thousands of years old. Ke konci jsme mohli vidět tuhle zvláštní a děsivou kreaturu, která leze po stěně jeskyně. Autor evidentně nebyl nějak vyděšený, ale spíš zaujatý, co to vůbec je. Co si myslíte, že to mohlo být? Jednalo se opravdu o nějakou kreaturu, a nebo je to jen nějaké zvíře? Dejte vědět v komentářích.